Dajedna, no. Ale kde pláč? Ale kde pláč? Vypívaj do hrbáč! Čekej. Ano, čekej. Super, to je Bončo, ta je hodná, jasán. Ta je hodná. Super. Bončo, to je Bono, ta je hodná. Super! Dobře, Marinko, drží ho. Bončo. Ano! Paráda, Marušku! Jo, máš ho! Čekej. Čekej, Vít. Ne, čekej. Ne, čekej. Čekej. Jo! Super, to je ona. To je Bončo. To je ona, ano. Nečupejte. Ano. Pojďme ty poslouchat. Chce ho? Ano. Ano. Jasán, to je Bončo, pojď. To je Bončo, ano. Jasně, je tam, dobře. Ano. Paráda. Držíš ho? Dobře. Výborně. Jo, ne, kurvo. Nech ju, prosím tě, když jak chcete. Kde je? Kde je? Ano. Paráda, Marinko, do... Ano, to je Bončo. Super! Nevadí, nevadí, dobrý. To je ona, ano. To je ona. Zaber. Dělej, dělej. Super! To je ono, pojď. To je ono. Pojďte být časem vidět. Ano, to je Bončo. Ano! To je kočka, držíš? Ano. Já to viděl, to je dobré. A ho nechci dobré. Výborně, Baro! Ano, čekej. Krásná jsi, Baro, no ale... Co? Krásná je stále, Super, ano. Háč!